Dotační program Digitální podnik pomůže do vaší firmy zavést moderní digitální technologie. Například pro automatizaci výroby či skladového hospodářství, zvýšení fyzické i kybernetické bezpečnosti nebo propojení různých oddělení. Dotaci z Digitálního podniku využijete například na výkonné servery, podnikový software, skladové, logistické či účetní systémy nebo třeba roboty. Z dotace ale můžete nakoupit levněji i vybavení, jako jsou tiskárny, QR čtečky, počítačové stanice, podpisové tablety, vysokorychlostní internet, kancelářský software nebo kamerový systém. Díky Digitálnímu podniku tyto technologie pořídíte až o polovinu levněji. Žádat mohou všechny malé a střední podniky, ale projekt musí být realizován mimo Prahu. Co to znamená? Vaše sídlo v Praze být může. Zakoupený hardware a software musíte využít jinde. Třeba na pobočce v Brně nebo v Plzni. Program je určený skoro pro všechny mimopražské firmy, které chtějí pomocí digitálních technologií zvýšit svou konkurenceschopnost. Můžete získat dotaci od 1 do 10 milionů korun, až do výše 45% nákladů.